Směs svazenky zhloučené a světlice barvířské. Je to vymrzající směs, která je schopná pěkně vytvořit zapojený porost a ty dvě plodiny se krásně doplňují. Jednak co se té tvorby nadzemní hmoty týče, ale i té práce v půdě. Světlice má mohutný kořenový systém. Tady ty její kořeny jsou schopny prorůstat do velké hloubky, ale zároveň tvoří i ty boční kořeny, které strukturují tu povrchovou část půdy a doplňuje se pěkně s tím jemným kořenovým systémem svazenky. Když se podíváme, co mě tady zůstalo na rýči, tak můžeme vidět opravdu to jemné prokořenění té půdy, navázání těch jemných kořenů i s těma půdníma houbama a jde tam vidět spousta dírek od žížel, takže ta půda funguje a žije to. Pokud se podíváme, tak tady ty rostliny vymrznou a můžeme vlastně ten porost ponechat klidně do jara i potom pro přímý setí kukuřice. Ta hmota je krásně křehká v tuto chvíli. Ty rostliny té světlice jsou nádherně navětvené a jsou křehký, plný vody, takže když ta směs teďka při nějakým tom mraziku zmrzne, tak po ní zbyde dostatek hmoty, ale přitom se bude velice dobře rozkládat.